Ahoj, já jsem Diviška a vítejte u dalšího videa. Jak jsem se dostala sem do Ománu, se dozvíte za chvilku. A nejdřív se pojďme podívat zpátky do Prahy. Včera jsem byla na tréninku jenom si rychle zasportovat. To je strašně děsivé místečko. To nic, ale jde se posilovat. Skvělý. A dneska se jdu pořádně protahovat s Klárkou, takže vás vezmu sebou. Já vím, že vás kdysi strašně bavili videa s Klárkou, jak mě protahovala, mučila a tak. A kdybyste se ptali, to jsem si uháčkovala. Klárkou tréninky jsou vždycky strašně zajímavý. Let's go! Dobrou chuť, Klárko. Jo a nás na pizza. Jdeme pověsit kladívko a tu druhou věc. Tohle z toho potřebuji. Jdem na to. No i milovanou sovičku. Hodně chlupatou sovičku. Dan. Sovička Dan. Ten obrázek bych si chtěla vyjasnit. Always! Hotovo. Krása. A uvidíme, co tam přidáme dalšího. Dobrý den, mladá dámo. Krásný večer, co to tady máme. Klaunici a já jdu nakonec za upírku, a.k.a. napadenou. A Evže mi udělala takový krásný... Krásný takový tečičky. A mám to akné, to je příšerný, no to nevadí, já to schovám. Nedokonalost, to jsi schovala to... pod tím. Už jenom z toho důvodu jsem chtěla jít jako s něčím takovým. A to dobře. A tohle jsem si uháčkovala a asi budu háčkovat ještě jedno pro Evžu. Jo, mimochodem pověsala jsem si nové obrázky. Vítejte na výstavě. Vyksichty, můj kostým. Vyksichty, můj kostým. Můj taky, já mám, mám slzičku. Já se bojím, že od tebe to chytím tu bílou. Dobré, jdeme se pojít na obrazy od Anetky. Co mi povíš tý výstavě? Myslím si, že je to velká jízda a prostě přijďte se podívat, je to naivista, otevírám galerii. Pište mě prostě, jestli tady budu, tak přijďte. Jdeme. To je, prosím tě, dodávka Olinky. Bebi! Wow! Bože, malá! To je roztomilé. Ježiši! Ježiši! Čau, dobu čárku, že to tam hládá. Pane řidiči, do Lucerny, prosím! Vítejte se mnou po dlouhé době v tělocvičně. Já jsem tady. Prošla jsem se. Trvalo mi to dlouho, ale jdeme dělat něco normálního. Jivado. Já to tělocvičnu zbožňuju. Ale mega dlouho jsem tady nebyla. Jdeme si natočit saltíčko. Jsem po dlouhé době zkoušela salto. Schválně. Tak jo. Doufám, že tam bylo. Mi to moc nejde. Čas. A trošku jsem si ostříhala vlasy, což jste nemohli vidět, protože jsem to nenatočila, ale nevadí. Jenom jsem vám chtěla říct, mental breakdown a rozsypat se a být jako v prčicích je naprosto normální a jestli to zažíváte, tak to zvládneme. Jasné, to bude dobré. Tohle období prostě přejde a nějak to zvládneme, jasný. Jestli oversharuju, tak se moc omlouvám. Nechci, abyste mě litovali, všechno bude v pohodě, já budu dobrá. Když tohle video vidíte, tak už jsem pravděpodobně zase v pohodě. Je to jak na horské dráze. Nejdu k zubařce, k mamce, protože mě začal bolet zoubek a já za pár dní odlítám na dovču, takže se strašně moc těším, až vypadnu. Strašně moc se těším. Nevím, jestli to vůbec veřejním tohle.
Pouštím si hezký písničky, abych se cítila líp. Doporučuji. Za chviličku odlítám pryč. Každopádně balím, koukám na upíří deníky a přemýšlím, co si vezmu, protože máme zaplacený celý kufr. Já většinou jezdím vo prostě batušku. Ale co nesmím zapomenout, ty SPF-ko. To 100%, protože budu potřebovat hodně. Ale mě se bude stýkat po kočičce. Nějaký šatičky. Tak rád. Já neměla bych vozit kufr, protože já tam budu mít tolik random věcí, který jako fakt jako neunosím. Cházím a přijíždím k Elišce na byt, tam přespíme a ráno směr letiště, vyrážíme pryč. Tolik problémů! Dobré ráno. Nejsem zvyklá takhle stávat. Milá, kde jsi celou noc byla? Máš ukulele. Mereme ukulele, I guess. Uj, co by bylo tohle? No já už chci být tam. Mě tak objednej taxík. To mi nepomůže ve spěchání, když já budeme o 5 hodin dřív. Se někde zavadíš. A mě nenapadně, ty vole. Se někde zavadíš a přijdeš o své ukulele. Je dost možný, to už se stalo v minulosti. Cestovní ukulele. Tady je takový vedro. Ježiš, to je super. Tak tady vůbec nic není. Tadyhle v těch domečcích máme i pokojíček. Šílený. Tady vůbec nic není. Nic to není. Jediný, co to je, tak tady mají sousedi skládku. Tak máme výhled na skládku. Přesně tohle jsem ke svému životu potřebovala. Ona potřebovala asi tamhle to. Máš krásnou snídaně. Ale teda fakt jako ten posun času mě úplně zabíjí. My jsme ještě neudělali tour Debbie. No tak to uděláš, tady nebude bordel. To bude někdy. To bude na konci pobytu. Máme tady tour do náš pokoj, počkat. Takže tady bydlíme. Takhle vejdeme do našeho pokoje. Tady máme krásný balkón, výhled do ulice hotelu. Když jdeme dál, tady je můj bordel, tady je Elišky bordel, na to už jsme si zvykli. Tamhle Eliška, zamávej. No krásný, posvítíme si na tebe. Tady takhle je zrcadlo, skoro nefunkční lednička, ale s tím jsme se už nějak smířili. Tady jsme seděli jednou. Nejvtipnější je tadyhle to okno. Já člověk by řekl, že tam bude nějaký obrovský okno. Prdíček, no. Ale to nevadí. A když se tady obejdeme, televizi, kde si pouštíme pravidelně nějaké písničky, zrcadlo a koupelna. To je moc hezká. No prostě všechny mají tady to. Byste si mohli umít záchod. Vaničku se sprškou. A je tady moc hezké teda. Vymyslela jsi to skvěle, Eliško. Ty na začátku vypadá strašně vážně. A potom jak začne zpívat, tak to je vtipný. Počkej, otoč to. Je to takový kus chlapa prostě. Jo, prostě vypadá tak jako sexy. Je ten klip docela dobrý, ale teď on. Love song, takový prostě sexouš a dělá. To prdel. Uvidíme se u dalšího partu.